Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic, an iron curtain has descended across the continent. Behind that line lie all the capitals of Central and Eastern Europe. Warsaw, Berlin, Prague, Vienna, Budapest. Ein Berliner. Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu státní hranice Československé socialistické republiky. Máme drastě prvé kajenoři, poslové noci, která dozad podá dýku, tak vás tu máme drastě v noci Stalinovi. Tak dnes tak jako včera, dnes tím bez šehlíků, řekl si za železné holubičky míru. Za politky z hudíhovských mandlí, krejně přelíbezné za trestě víru. Na cestě rudé šípky, jako pomník padlí. Stůj! Nebo střelím! Co jsem zase řekla? Vždyť jsi říkal, že v kuchyni, v koupelně a na hajzlu můžeme snad mluvit úplně o všem. Ale máš vlastně pravdu, ten telefon fungoval. Volal přece Jindřík, že jsou tady naštěvajle. Pozor, zákruta! This is the voice of America. Tato znělka patří ilegální rozhlasové stanici, která je nástrojem podvratné a špionážní činnosti. Korou hvy státu je emblém s kilotínou. Volají třeba, ať je Herta, nebo když volají, ať je Havel, co oni s tím chtějí vyjádřit svoji touhu po svobodě. Já jsem se stal shodou mnoha různých okolností takovou trošičku symbolickou jakousi postavou, čehož vyplývá, že moc lidí si myslí, že já vyřeším všechny problémy za ně. Více než 15 000 pracovníků Kulturní fronty svými podpisy stvrdilo svůj souhlas s politikou komunistů. Pohrdáme těmi, kdo v neskrotné píše, ješitné nadřazenosti, sobeckém zájmu nebo dokonce zamrzký peníz se kdekoliv na světě. Mě vstoupí duch tvůj. Mně stompí duch tvůj, jodnou jo píču zemi
Vítej. Týchto tzv. Nových odborov, menovite gdaňská organizácia vedená Lechom Valesom, do dohody... Státní rada Polsko-Lidové republiky vyhlásila od půlnoci ze soboty na neděli výjimečný stav vzhledem k anarchii v Polsku a neodpovědným akcím extremistických sil. Bude bývalý kalifornský guvernér Ronald Reagan. Prezident Ronald Reagan je znám svými tvrdými postoji. Postupuje pomoc afgánské národní armádě sovětská armáda. Zemřel ve věku 75 let Leonid Iljič Brežněv. Zatím nejmohutnější letošní demonstrace proti americkým jaderným zbraním prvního úderu. Složil návrh, aby generálním tajemníkem ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu byl zvolen Michail Gorbačov. Na černobylské atomové elektrárně došlo k havárii. In October 1986, Reagan met Gorbachev for the second time in a hastily called summit at Reykjavik, Iceland. The two countries had agreed to reduce their nuclear arsenals. Náš televizní štáb sledoval dnes na Václavském náměstí v Praze, jak se několik skupin protistátních živlů pokoušelo o provokaci. Chtěli zneužít 20. výročí nesmyslné sebevraždy studenta Palacha a vyvolávat protisocialistické emoce a hlavy v pořádku. Z našich záběrů, které jsme u zahrady velvyslanectví Německé spolkové republiky pořídili dnes v 17 hodin, jsou prostory velvyslanectví přeplněny občany Německé demokratické republiky, včetně malých dětí. Aby 15-letí děti určovali, kdy má odejít prezident, nebo kdy má přijít a kdo jim má být. Jaroslav Budka. Co je však největší, co je však největší, má lidská svoboda. Slibuji na svou čest a svědomí věrnost Československé socialistické republice.